Všetci, nachádzam sa v Debrecene pláze a idem na 4DX kino na Avatara 2. Režiséra Jamesa Camerona. Tati, vím, že si myslíš, že jsem blázen. Vyplave spoza těch kamenů. Já ji cítím. Slyším její srdce. Je tak blízko. Jak její srdce zní. Mocně. Návrat na Pandoru. Nemůžeme si vaši válku zatáhnout sem. Vyhnanec! Víc nevidí! Já tě zřím. Cesta vody všechno spojuje. Před narozením a po smrti. Tohle je náš domov! Potřebuju tě mít sebou. Musíš být silná. A mít odvahu. Pouze v kinech. Již brzy.
neuveriteľný zážitok a doporučujem to každému. Ahojte.